Tomáš Souček proměnil a Slávě srovnává krok. Tak Jindřich Trpišovský byl snad možná až v kabině, nechtěl se koukat na tu slavistickou penaltu. Ale Tomáš Souček s přehledem proměnil, dává svůj čtvrtý ligový gól v letošní sezóně a pro Slávy je to důležitá branka. Souček se prosadil z pokutového kopu proti